Ahoj, tak jak jsme vám v posledním díle s tém slíbili, dneska jsme se s klukama a s kamerou přijeli podívat na Slapy, kde kluci začínají trénovat na jeden z největších a nejprestižnějších dravcových závodů tady u nás. Je to závod, na který se sjede 80 posádek v podstatě z celé Evropy, no a my jsme se dneska s klukama přijeli podívat na to, jak takový trénink na takhle obrovský závody vypadá. Pojďme se na to společně všichni podívat. Nazdar kluci. Nazdar. Čau Teo. Čus. Čau. Čau. Tak, jsme na Slapech, tak jak jsme minule slíbili. Teo, tebe už asi úplně představit nemusím, tebe už naši diváci znají, ale co mě zajímá, tak jsi Dan ty, můžeš nám v rychlosti a ve stručnosti povědět, kdo je to vlastně Dan Dlouhý? Určitě, takže moje jméno je Dan Dlouhý, chytám ryby víceméně od nějakých 10 let, na Slapech jsem vyrůstal, takže víceméně to mám projetý celý z pramice. Teď jsme se posunuli s tém na chytání vlastně z lodi klasický, na závodní chytání a víceméně tady ta lokalita je vlastně jedna z nejlepších vod, bych řekl, jakoby v České republice na přívlač. Za mě osobně, jakoby, co se týče přehrady. Skvělý. Teo, kdo je Dan Dlouhý z tvýho pohledu? Hele, Dan Dlouhý je za mě jako jeden z nejpracovitějších člověků, co já znám, jak v práci, tak i na vodě prostě. A myslím si, že co se týče závodů, tak je hodně málo lidí, kteří to se mnou zvládnou odjet, včetně tréninku. A tady to je jeden z těch lidí, no. Takže jenom ve stručnosti. Skvělý. Tak jak už jsem na začátku zmínil, my jsme tady dneska proto, protože vy začínáte trénovat na jeden z největších a nejprestižnějších dravcových závodů tady u nás. King of the Lake. Jo. Můžete nám ten závod v rychlosti nějakým způsobem přiblížit, nebo vůbec jak vy dva jste se spojili pro tenhle závod? Jak vznikla ta myšlenka, že spolu budete startovat? Jak už jsem říkal, podle mě tvoříme úplně ideální tým prostě. Hlavně já tvrdím to, že to trénování na rybářský závod je jako profesionální sport. Prostě není to tak, že si den předem přijedeš a na punk si vlítneš na vodu, ale dneska už se prostě trénuje na té vodě a je to potom strašně znát. Je to jako každý profesionální sport, když to chceš dělat na úrovni, tak tomu musíš věnovat ten čas. A jenom tady tomu tréninku, tak s Danem teď dáme 20 dní předem prostě, kde já jsem úplně odstranil veškerou práci a budu se jenom věnovat prostě tady tomu rybolovu. Takže se vás asi nemusím ptát, jaký je cíl na závodech. Tak jen pro mě osobně, jako samozřejmě každý to chce vyhrát samozřejmě. Pro mě jakoby bude určitě úspěch nachytat full house a být v top 10. Jako sen je to vyhrát, top 3 je fantazie a top 10 je pro nás jakoby cíl. Dobře, pojď mi Dane ještě říct, co je to ten full house. Jaký ryby se v tom závodě musí nachytat? Závod King of the Lake je rozdělený do 2 dnů, kde víceméně každá posádka, je tam 80 posádek závodních, je více kapacita toho závodu. To znamená 160 rybářů, soutěží se vždycky ve dvojicích a je na to vyhrazeno 16 hodin času, kde každá posádka si může definovat ten chytací čas. Chytá se od 7 do 7, to znamená, ty můžeš vyjet, můžeš chytat třeba 5 hodin, pak si můžeš dát pauzu, můžeš si dát oběd, přebít si nástrahy, pak se zase můžeš vrátit na nějaké lokality, kde to je pro tebe atraktivní. A víceméně full house, to, co se chytá, tak se chytá víceméně okoun, sandát, štika a bolen jako prémiová ryba. A full house znamená mít 1 štiku, 2 sandáty a 3 okouny. Super, takže na tyhle ryby budeme dneska cílit společně. Přesně tak. Přesně tak. A počítá se vždycky jako největší z těch 3, třeba u okounů největší 3 okouni, největší 2 sandáti a největší štika. Jinak full house znamená, že máš všechno tam vlastně složen tady z těch ryb, co jsem vyjmenoval, a máš 100 bodů navíc. Jo. To znamená, že u těch posádek, který nenachytají full house, tak je to dost zásadní, protože je to eliminující, protože každý, kdo nachytá full house, byť s malou štikou, tak má 100 bodů navíc, než někdo, kdo chytne, já nevím, 2 sandáty 90. Rozumím. A 3 okouny. Kluci, tohle máme, jdeme na to, jsem zvědavý, co mi předvedete na vodě. Super, budeme se těšit. Tak kámo, první spot, co jsi tam nabil? Dal jsem tam čakal Derakup 10 gramů, uvidíme, hloubka na to bude ideální, Yes. takých 8 metrů, zkusíme to. Já začínám G-Fixem a jdem na to.
tak máme poledne, mrtvej čas. Udělal jsem pěknýho vokouna na G-Fixe od Dua. To prostě funguje, když ty ryby nechtějí. Takže super a krásná bonusová ryba. První Cčko, malinkatý, měl jsem ale 2 záběry, takže dobrý a jdeme pokračovat. Vždycky lepší, když tu rybu takhle pošlete do vody po špičce, protože se jí rychleji dostane kyslík do žaber a líp odpluje. Tak klukům se teď povedla už 5. ryba, kluci první štika. Yes. A před chvilkou tady padlo, že vám chybí poslední ryba do full house, je to tak? Jo, chybí nám poslední cena, tam máme full house, máme krásnou štiku 61, která přišla tady na tu krásnou nástrahu, já ji pustím, ať ji netrápíme, takže díky moc. Štika 61, ta se vždycky počítá, protože v závodu je to taková... Štika je tady nejtěžší na slabé. Štika je nejtěžší, je to prostě jakoby fakticky obrovská výzva pro každý tým a hodně týmů si na tom už vylámalo zuby jako při závodu. Chatterbait, Jackal, Breakblade se Sawamura Twisterem. Killer. Bomba, kluci. Takže... Úplně krásná rána, fakt jakoby perfektně se úplně kousla za kraj. 30 fluoš, takže víceméně to byla jakoby nástraha spíš na velkýho vokouna a super, že na to přišlo. Jo. Takže poslední Cčko a pak už jenom přepisovat. Máme full house a pak už jenom zvětšovat, přesně tak. Tak jdeme na to. Nejlepší. Jdeme na to. Super, jdeme na to. Tak Tome, co tady děláš? Hele, vypověděl nám službu náš motor, takže to musíme odtáhnout trůčo. Každopádně myslím si, že dneska je docela povedení. Co myslíš ty? Jo, ale vyšlo to, hlavně jsme chytli štiku, nebo Daný chytil, takže úplná pompa prostě a zítra už jenom navyšovat. Chybí nám jeden sandát. Do full houseu? Do full houseu. Myslím si, že je jako dobrý. To je za mě nějaký dobrý. Doufám, že se ráno tady tomu bude chtít a budeme moc normálně fungovat. Tak pojedete napravdu. Co je v plánu teď? Ale dojedeme do kempu, dáme pizzu, pivko, dost komfortní chytání. Ale víš co, zase si to kompenzuješ na té vodě, že dáš randál. Dobrý, tak střídání stráží. Tamhle. Po 9 hodinách lodního času máme služený full house, krásný candát 61, takže víceméně jsme dosáhli to, co jsme chtěli a teď asi budeme nějakým způsobem zvětšovat vokouny, který potřebujeme ještě trošku přebít, takže půjdeme do vokounu a toho zkusí nějaký větší Cčko. Yes. O štiku se snažit nebudeme větší, takže nice, tak kámo, pustíme ho. Pécka.
Klasika, OSP, 6 palců, prostě to, co nám fungovalo v Holandsku, tak tady to funguje úplně stejně. Ale tohle je opravdu malinkatá ryba oproti tomu, co mi to sledovali. Jak je tmavej. Co to je další ryba, jo? Jak krásný den, jak krásný ráno. Takže po dalších 20 minutách chytání se nám podařilo, nebo Teo chytil krásného sandáta 65. Takže v teďkon máme vlastně na scorekartě sandát 61, sandát 65, štíka 61, okon 34, okon 29 a okon 28. Takže teď tady v té chvíli Teo zkusí ještě další sandáty. Okouni dneska nejsou aktivní, nechodí ani do dropshotů, ani do spinrů, ani do gum, takže víceméně musíme vymyslet nějakou novou taktiku, aby jsme zvětšili ještě okouny, ale jinak nádherná ryba. Krása. Super práce, kámo. Hele, má tady jíl, normálně byl, Řekneš ještě něco o nástraze? Jo. Nástraha, klasika, OSP, 6 palců, Neon Wagasaki, moje oblíbená. Gumy, který víceméně dodává náš generální partner bezangler.com. Ano. Nice. Dobrá práce, kámo. Jdeš na dalšího. Yes. Pomalinku nad dnem jsem to tahal. No, pak jsem s tím začal podsukávat a ta ryba mi přijde, že to teda buď sebere hned, anebo zatím jede a má to a nic. Fakt jako ten zatím vyletěl z toho dna. Dobrá práce, kámo. Nice. Paráda. Okounovej guru, ty vole. Famózně jsme složili ten tým. Krásný okon 37, který přišel na Derakupa, změnili jsme úhel, změnili jsme trošku směr, kterým jsme to prochytávali. A Ty okouni nešly a tady náš okounovej guru tak opět zabodoval. tím pádem jsme zvětšili okouna, teď máme okouna 34, 37 a 29. Takže víceméně nádherná ryba, cenná ryba teď tady do toho setupu, co máme a můžeme pustit. Můžeš si to potom, když jak odprezentovat nástrahu, ukážeme nástrahu ještě. Jackal, Derakup, úplná klasika, 10 gramový. Takže víceméně paráda. Ne víceméně, úplně paráda. To chtěl bych teď lidem trošku přiblížit ten tvůj mindset a to všechno, co tomu vlastně obětuješ. Máme teď nějakých 20 dní do toho, než vám vypukne ten velký závod tady na Slapě King of the Lake. Co všechno si tomu vlastně podřídil a co všechno tomu ještě podřídíš? Hele, podřizuju tomu momentálně úplně všechno. Vlastně už se na to připravuju asi 3 měsíce, kdy jsem si veškerý guidingy dával do tohohle času, abych vydělal nějaký finance a teď se těch 20 dní mohl čistě věnovat jenom tomuhle. Nebudu dělat vůbec nic jiného, jsem tady jenom čistě kvůli rybám, aby jsme skládali taktiku. Není to vůbec žádný relax, spíme 3-4 hodiny, dáváme minimálně 12 hodin na vodě, ale je to prostě potřeba, chceme to naprosto dosekat, ten závod. Takže teď s Danem následujících 20 dní prostě obětujete tomu tréninku, každý den na vodě, budete drtit ryby, budete hledat místa, aby pak prostě jste to mohli v tom závodě všechno zužitkovat. Tak jak to děláme na těch velkých holandských závodech, prostě já to neberu na lehkou váhu, nejdeme se zúčastnit a já doufám, že ten výsledek podáme. Hele, co se týče nějakého toho tvýho dne, takhle v rámci toho tréninku, jak to probíhá, v kolik třeba stáváš, kolik těch hodin reálně strávíte na vodě a co mě zajímá úplně nejvíc, jak jsi na tom třeba s jídlem, jak funguješ, kolik toho denně sníš? Hele, ten čas přizpůsobujeme zejména tomu závodu, takže od 7 do 7 to je prostě ten nejdůležitější čas. Je potřeba se na tom nespálit, protože ty ryby mají nějaké svoje časy a teď když zachytáš mimo ten závodní čas a pak bys tam měl třeba o závodě, tak tě to může dost zaradit. Takže hele, momentálně většinou stáváme na 6 a v 7 už jsme na vodě a vypalujeme na první spot. Okay. A co se týče toho jídla, já vím, že vy jste s Danem trošku extrémisti. Dan včera říkal, že zvládne klidně 3 dny nejíst.
Jak jsi na tom ty? Co ti vlastně stačí k tomu, aby si byl schopný celý den fungovat? Hele, já bych řekl, že 3 dny nejíst není kvůli tomu, že to je psychopat, ale protože ten půst je jako super. Ono to restartuje ten metabolismus a my se o to teda s Danem dost zajímáme, o to, jak to tělo funguje. Takže nejedem tady prostě nějaký extra velký punk, že prostě jako nejíme celý dny kvůli tomu, aby jsme mohli chytat, i když taky jako samozřejmě, ale to tělo krásně dokáže fungovat, i když se najíš třeba jednou za den. Já k tomu přistupuju teda trošku jinak, já tady mám třeba sušený maso, jerky a to tady tak jako ujídám vždycky za odměnu po rybě, musím doplnit bílkoviny a takhle se tady my s Danem stravujeme. Tak to je Teo a jeho přístup k takhle velkým závodům, který má King of the Lake, určitě jsou. Nice. Takže změna barvy nástrahy přinesla krásného vokouna 34, který to vzal v propadu. Tím jsme vlastně přebyli tu 29 a navýšili jsme opět skóre. Takže super, krásná ryba. Pouštíme. Yes. Jdeme dál. Brutální záběry. Kámo, tak teď bude bonusová ryba, tak je to full house plus bonus. Tak kluci to dneska totálně rozsekali, Dan už má snad 8 nebo 10 vokounů, to vytáhl 2 sandáty a teď toho parádního bolena. Kluci, co na to dneska říkáte? Pustý. Jo, protože to je sen, tady to zachytat v závodě, tak jsme úplně v pohodě. Podle loňských čísel, teď jsme si kontrolovali skóre, tak bychom byli třetí se současnýma cenama. Nebo se současnýma skórem, co máme nachytáno se současnýma rybama. To je mazec. Hele, Dane, řekni mi ještě, počítá se tahle ryba do té soutěže nebo jde mimo výsledky? Kdysi před lety se bolen počítal do full houseu, to znamená, když si chtěl mít full house, musel se zachytat i bolena. Bylo to strašně těžký, protože chytit bolena je opravdu hodně náročný. Tady aspoň jenom potrhnu, jaký Teo je fantastický rybář, že se mu to podařilo. A bolen je počítaný jako zvlášť kategorie, to znamená, že ten, kdo chytne největšího bolena v závodě, dostane cenu za největšího bolena v závodě jako speciál bonus. Bomba. Yes. Každopádně full house je a teď už jenom navyšovat. Přesně tak. Velký vokoun. Tak 35 navýšení, jedeme dále. Zase Vibro Apex od Dua, úplně jiná barva. Tak, 39, zase Apex Duo, parádička. Mi ještě jedna velká ryba spadla, tak je to má vypadat. Tak jo. Ten 1,38? Tak nám chybí 1 cm do prvního místa. Tak Twistřík zabodoval, máme největšího vokouna, 41 cm a chybí nám centimetr do prvního místa. Z loňských výsledků, to znamená, že teď máme vokouny 41, 39 a 37. Takže možná přebijeme a budeme zkoušet štiku nebo zvětšit C, protože to už jsou hodně slušné vokouny. Yes. Nice, jdeme ho pustit. Krásný sandát 53. Mysleli jsme, že to bude velký vokoun, bohužel. Byla taková klepačka jak od vokouna. Jo. Přebyl jsem vlastně na tu stejnou nástrahu co já, Sawamura, Twister, to tady prostě nikdo nechytá. Žlutá barva, krásně vidět offset, čeburaška 7 gramová
A pomalinku tažený nade dnem, no. Pomalinku tažený nade dnem. Co nám funguje. S tím, že candát má 53, my máme candáta 61, 65, tím pádem nepřebíjíme. Pouštíme a jedeme dál, pokračujeme. Je tam. Veliká. Hodně dobrá. Yes! Yes! Si to zašli brutálně kosit, dneska to fakt bere brutálně, Teo tady má další parádní štíku, tady už je štíka, která se ze slab rozhodně počítá tam. Každá štíka ze slab se počítá, tady to je fakt nádherná ryba 83, což si myslím, jako, že to je už aspirant na rekord jakoby v tom daném závodě. 83 je krásná štíka, chycená na gumu z Angleru OSP, tady v té krásné barvě nádherně to nahulilo. Jdeme pustit štíku, ať ji netrápíme. Kluci, máme za sebou 2 natáčecí dny, kdy jste nám ukázali to, jak probíhá takový trénink na závod, jak je King of the Lake. V první řadě bych, Dane, poprosil tebe, aby se nám zhodnotil to, co jsme vlastně pochytali a jak byste si vlastně obstáli v závodě jako takovým. Jasně, na scorecardě víceméně ze včerejška jsme měli rozdělaný full house, byl nám jediný candát. Dneska se nám podařilo nejenom ten full house doplnit, s tím, že jsme pochytali vlastně i štíku, Teo chytil krásnou 83. Takže finální výsledky i candáti, nějaký další ještě přišly, vokounů bylo spousty, takže finální skore víceméně máme štíku 83, candáta 65, 61, který by se počítal, okouna 41, 39 a 37. A jako bonus ještě toho nahulil bolena 75, což je vlastně zvlášť kategorie, takže za mě jakoby, kdyby tohle jsme přenesli do závodu letošní sezóny, tak bychom byli na tom líp než loňský vítěz, takže za mě osobně jako super trénink a budu doufat, že se nám to podaří proměnit jakoby i letos v závodě. Bomba. Teo, no a z tvýho pohledu, jak to cítíš? Ještě máte přece nějakých 20 dní do závodu, něco málo ještě natrénujete a jak myslíš, že by to mohlo dopadnout? Na tenhle trénink jsme s Danem trénovali 3 hodiny prostě, jo. Jsme se dali nějak dohromady všechno a tohle to jsme nachytali za 11 hodin. To znamená, že nám 5 hodin ještě zbývalo víceméně. 5 hodin nám zbývalo a co bych rád zmínil, takže tady ty místa, které jsme jeli, tak jsou čistě Danova zásluha. Nehledali jsme je společně, on je tam jenom dovez a zachytali jsme to, co jsme zachytali. Bylo super, já jsem měl hroznou radost z toho, že jsme vlastně oba dva pochytali všechny druhy, kromě toho, že jsem netrefil bolena, takže se vlastně jako fakt dobře doplňujeme, protože ta štika jakoby je tady opravdu těžká, já jsem chytil jednoho, Teo chytil druhou. Candáty jsme taky poskládali prostě jakoby víceméně společně, vokouny jsme dali oba, takže jako úplně super. Je to dobrý, že to není jenom ta ryba, ten jeden druh jenom na jednom z nás, že se doplňujeme, že to je hrozně důležitý. Kluci, já vám chci hrozně moc poděkovat, že jste nás tady na ten trénink vzali. Myslím si, že jste fakt dobrá dvojka a samozřejmě vám budeme držet všechny palce, aby to na Kingu klaplo. Díky moc. Takže hodně štěstí a zase někdy příště. Dane, ahoj. Čau. Tak jo, mějte se. Mějte se, ahoj.